Vášení postoupení vlaku. Osobní vlak číslo 9504 linky S3 do Prahce České dráhy do stanice Vyšice s odjezdem 7 hodin 46 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9543 linky S3 do Prahce České dráhy ze stanice Mělník s příjezdem 7 hodin 57 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 694 linky S20 do Prahce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem 7 hodin 45 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9504 linky S3 do Prahce České dráhy do stanice Vyšice s odjezdem 7 hodin 46 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 694 linky F20 do Prahce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem 7 hodin 45 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9504 linky S3 do Prahce České dráhy do stanice Vyšice s odjezdem 7 hodin 46 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9543 do Prahce České dráhy ze stanice Mělník s příjezdem 7 hodin 57 minut bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, rychlík číslo 675 linky R20 do Prahce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 12 minut z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2521 linky S9 do Prahce České dráhy do stanice Benešov u Prahy s odjezdem 8 hodin 21 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9505 linky S3 do Prahce České dráhy ze stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 20 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2521 linky S9 do Prahce České dráhy do stanice Benešov u Prahy s odjezdem 8 hodin 21 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit.
Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2521, listy S9, dopravce České dráhy do stanice Benešov u Prahy s odjezdem 8 hodin 21 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9505, linky S3, dopravce České dráhy ze stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 20 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Vlak Intercity číslo 506. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1141, linky R21, dopravce Arriva ze stanice Anval s příjezdem 8 hodin 32 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Osobní vlak číslo 19007, linky S88, dopravce České dráhy do stanice Vrané nad Vltavou a Čistovice s odjezdem 8 hodin 25 minut odjede od nástupiště číslo 4 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 176, linky X5, dopravce České dráhy do stanice Berlin Hauptbahnhof s odjezdem 8 hodin 28 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 176 service EX5 operated by České dráhy do Ústí nad Labem, hlavní nádraží, větší hlavní nádraží na Černál, Berezín, Hauptbahnhof and Berlin Hauptbahnhof departing at 08:28 is delayed by 30 minutes. The delay may change. Osobní vlak číslo 2521, linky S9, dopravce České dráhy do stanice Trančice a Benešov u Prahy s odjezdem 8 hodin 21 minut odjede od nástupiště číslo 6 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1141, linky R21, dopravce Arriva ze stanice Anval s příjezdem 8 hodin 32 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9505, linky S3, dopravce České dráhy ze stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 20 minut z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1161, linky R26, dopravce Arriva ze stanice Písek s příjezdem 8 hodin 32 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Spěšný vlak číslo 1540, linky R43, dopravce České dráhy do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží a Mladá Boleslav město s odjezdem 8 hodin 23 minut odjede od nástupiště číslo 7 severní část. Prosím pozor,
úseku Všetaty Mladá Boleslav město je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. Prosím pozor, rychlý číslo 694 linky F20 dopravce České dráhy dostaní se Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem 7 hodin 45 minut z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, rychlý číslo 694 linky F20 dopravce České dráhy dostaní se Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem 7 hodin 45 minut z důvodu mimořádné události nejede. Osobní vlak číslo 2. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9504 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Vyšice s odjezdem 7 hodin 46 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9504 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Vyšice s odjezdem 7 hodin 46 minut z důvodu mimořádné události nejede. Rychlý číslo 709 linky F17 dopravce České dráhy do stanice Tábor, Veselí na Dušnicích a České Budějovice s odjezdem 8 hodin 46 minut odjede od následiště číslo 7 jižní část. Prosím pozor, hlášení po zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8821 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Český Brod s odjezdem 8 hodin 41 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 75 linky X3 dopravce České dráhy do stanice Graz Hauptbahnhof s odjezdem 8 hodin 44 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 75 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, Hlavní nádraží, Brno, Hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Hauptbahnhof, and Graz Hauptbahnhof departing at 08:44 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Vlak Eurocity číslo 176 linky X5 dopravce České dráhy do stanice Berlin Hauptbahnhof s odjezdem 8 hodin 28 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 176 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem, Hlavní nádraží, Děčín, Hlavní nádraží, Pan Šandál, Dresden, Hauptbahnhof, and Berlin, Hauptbahnhof, departing at 08:28 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím, pozor.